Hele, dědo, kdy zase Megafon vydá A nějakou když říká, desku? že už to dávno vydali, jde tak, nebo to vydávají, vydávají asi Je, teďko, tak tomu se no. těším. Hele, tak to jim přijde, to vypadá, je hodně brzo. Ať zase je to dobrý poslechnem. Tak, ať Na zase, zdraví. ano, nic hezčího si přát nemůžu. Tak, teď jsem tomu dal korunu, počkej.